Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Noc svatého narození je svatá noc. Dějí se zázraky. A tady v Troubkách už je první zázrak, že tato noc je ve 3 hodiny odpoledne. Tak vítám vás pěkně na půlnočním mši svaté ve 3 hodiny odpoledne. A u Boha není čas, u Boha je věčnost. Tak u Boha je pořád. Ta půlnoc, či ráno, či odpoledne, nevím. Tak vítejte tady v kostele. Chceme se těšit, radovat z narození Ježíše Krista. Celý advent jsme se připravovali na dnešní slavnost. Chceme přivítat Pana Ježíše, který se stal člověkem z lásky k nám. A já osobně během této mše svaté chci poděkovat Panu Bohu za to, že máme tady ve farnosti scholu, máme ministranty, za nich ty chci vlastně obětovat tuto mši svatou jako poděkování za jejich službu. A chci se modlit za Boží požehnání pro rodiny našich ministrantů a naši schole. Aby ho mohli přijmout Pana Ježíše do našich čistých srdcí, zpytujme si svědomí a litujme svých hříchů. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doved nás do života věčného. Amen. Slava
Modleme se. Bože, ty jsi ozářil tuto posvatnou noc jasem pravého světla a dal jsi nám poznat, že se tvůj syn pro naši spásu stal člověkem. Dej, prosíme, ať s ním jednou prožíváme věčnou radost v nebi. Nebo on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Lid, který chodil ve tmě, vidí veliké světlo. Obyvatelům temné země schází světlo. Dáváš mnoho jásotu, zvěstuješ radost. Veselí se před tebou, jako se jásá o žních, jako plesají ti, kdo se dělí o kořist. Neboť ho, kterého tížilo, hůl na jeho šíji a bodec jeho otrokáře si zlomil jako za midjanských dnů. Hle, dítě se nám narodilo, syn je nám dán, vládu má na svém rameni a dostane jméno. Podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. Jeho vladařství vzroste a pokoje nebude konce. Bude vládnout na Davidově trůnu a v jeho království, aby je upevnil a utvrdil právem a spravedlností od tohoto času až na věky. Způsobí to horlivost Hospodina zástupů. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Titovi. Projevila se Boží dobrota, která přináší spásu všem lidem. Vede nás k tomu, abychom se odřekli bezbožného života i světských žádostí a žili v tomto nynějším věku rozvážně, spravedlivě a zbožně a přitom očekávali v blažené naději slavný příchod našeho velikého Boha a Spasitele Krista Ježíše. On vydal sám sebe za nás, vykoupil nás z každé špatnosti a očistil si nás, abychom byli jeho vlastním lidem, horlivým v konání dobrých skutků. Slyšeli jsme slovo Boží. Ještě sedíme. Přeneseme se do Betléma, na toto místo, kde se narodil Ježíš Kristus, a také do Grečio, kde v roce 1223 svatý František z Assisi poprvé udělal živý Betlém. I právě tam, na těchto místech, a ve všech františkánských kostelech světa se čte před evangeliem Anno a creatione mundi, o našem křesťanském letopočtu. Od stvoření světa, když na počátku stvořil Bůh nebe i zemi a také prvního člověka roku 5199. Od potopy světa však roku 2557. Od narození praotce a patriarchy Abrahama roku 2015. Od Mojžíše a od vyjití Židů z egyptské zemi roku 1510. Od pomazání Davida za krále roku 1032. V 65. týdnu podle Danilova proroctví, za 195. řecké olympiády, od založení věčného města Říma roku 752, v 42. roce císařství Oktavianusa Augusta, když po celém světě vládl pokoj, v 6. věku světa, Ježíš Kristus, věčný Bůh a Syn věčného Otce, když chtěl svým slávným a láskavým příchodem posvětit svět a počatý Duchem Svatým po uplynutí 9 měsíců v judském Betlemě se narodil z Panny Márie a stal se člověkem. Narození našeho Pána Ježíše Krista podle těla dalo počátek našemu křesťanskému letopočtu. Teď se už postavíme. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše.
těch dnech vyšlo na řízení od císaře Augusta, aby se v celé říši provedlo ščítání lidu. To bylo první ščítání a konalo se, když byl v Syrii místodržitelem Quirinius. Šli tedy všichni, aby se dali zapsat každý do svého města. Také Josef se odebral z galilejského města Nazareta vzhůru do Judska, do města Davidova, které se jmenuje Betlém, protože byl z rodu a kmene Davidova, aby se dal zapsat spolu s Marií, sobě zasnoubenou ženou, která byla v požehnaném stavu. Když tam byli, naplnil se jí čas, kdy měla porodit. A porodila svého prvorozeného syna, zavinula ho do plének a položila do jesli, protože v zajedním útulku nebylo pro ně místa. V té krajině nocovali pod širým nebem pastýři a střídali se na hlídce u svého stáda. Najednou u nich stál anděl Páně a sláva Páně se kolem nich rozzářila a padla na ně veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, zvěstuji vám velikou radost, radost pro všechen lid. V městě Davidově se vám dnes narodil Spasitel, to je Kristus Pán. To bude pro vás znamením. Naleznete děťatko zavinuté do plének a položené v jeslích. A nahle bylo s andělem celé množství nebeských zástupů a takto chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem, v kterým má Bůh zalíbený. Slyšeli jsme slovo Boží. Milí farníci, bratři a sestry v Kristu, jako pastýři jsme dnes přišli do kostela. Přišli jsme do kostela, abychom se podívali na to, co se stalo v Betlemě. Abychom velebili a chválili Boha za všechno, co nám dal. Bůh se stal maličkým, stal se člověkem, abychom ho mohli pochopit, přijmout a milovat. My jsme dnes přišli do kostela, neboť anděl také nám říká, nebojte se, zvěstuji vám velikou radost. Dnes se vám narodil Spasitel, to je Kristus Pán. My jsme dnes přišli do kostela, abychom spolu s andělmi zpívali sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem, v kterých má Bůh zalíbený. Ano, vánoční svátky jsou oslavou časného zrození Božího Syna v Betlemě. A v tomto časném zrození Boha zpíváme, a to vždy s obnoveným pocitem velké radosti. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Proč? Bo nám narodil se. Ano, pro nás narodil se. Ve vyznání víry říkáme, On pro nás lidi a pro naši spásu se stoupil z nebe. A v tu chvíli se lidstvo stalo nesmírně bohatým. Má mezi sebou samotného Boha, který se stal člověkem. Časné zrození Boha je začátkem nového období lidských dějin. Syn Boží se stoupil k nám do lidské bídy, vzal na sebe naši podobu, abychom se my oděni v jeho milost stali podobnými samému Bohu. Bible však říká, že Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Syn Boží se stoupil z nebe, jeho chudobou jsme se stali bohatí. Jeho příchodem na svět nám bylo otevřeno nebe. A toto je právě důvod k vánoční radosti. A proto vlastně během Vánoc zpíváme všude radost, všude jásot, velký ples. Narodil se Spasitel světa dnes.
Syn Boží se stal člověkem, aby lidstvo hříchem od Boha odvrácené smířil s Otcem nebeským. Ježíš Kristus je budovatel mostu mezi nebem a zemí, mezi časem a věčností. V Kristu Ježíši sestupuje Bůh člověku, aby v témže Kristu Ježíši člověk mohl vystoupit k Bohu. Bohužel, moderní člověk se snaží osvobodit od Boha. Chce si bez Boha budovat tento svět. Svět, který přece vyšel z rukou Božích a hlásá jeho slávu. Jenomže Bůh nikdy člověka neopustí. Bůh je láska. Bůh nikdy neřekne, dělej si tedy, co chceš. Bůh se nevzdává člověka. Bůh ho neodepíše, nenechá ho stranou. Naopak, Bůh sestupuje na zem a stává se člověkem, stává se jedním z nás. Přichází na zem bez lesku a blesku, protože nechce olsňovat. Přichází bez hromu a hluku, protože nechce zastrašovat. Přichází jako malé dítě, jehož se netřeba bát. Chce, aby ho lidé hledali a našli. Bůh přichází na zem v slabosti, to znamená, že nenutí, nýbrž zve. Bůh nám nabízí spásu, nikdy nenutí. Daleko důstojnější Boha je, když sloužíme mu z dobré vůle a neznucení. Slavě Boží na výsostech odpovídá dobrá vůle na zemi. Bratři a sestry, ale si musíme uvědomit, nadarmo by se Kristus narodil v Betlemě, kdyby se nezrodil v srdci každého z nás. Bůh se zrodí v duši, ve které zemře hřích. Bůh se rodí v duši každým naším úkonem lásky. Na lásku Bůh vždycky odpovídá láskou. A tuto pravdu nám pěkně znázorňuje jistá legenda. Tady jsou aj děti v kostele, je vás hodně, vy máte rady nějaké pohádky, něco, jo. A je taková legenda, která se nemusela stát, ale je na ponaučení. A tato legenda praví, že blízko Betlema žil vlk. A pastýři dobře o něm věděli. A proto dobře strážili ovčin. Ten vlk byl zlý, chladný a chytrý. A přišla svátá noc Božího narození. Anděle zpívali sláva na vysostech Bohu. A tento vlk, který byl zlý, se divil, co se to ale děje. Byl také zvědavý. A proto šel za pastýři do Betlema. Viděl, jak pastýři vešli do jeskyně, jak se kláněli dítěti v jesličkách. A když pastýři odešli, vlk si myslel, teď je můj čas. Tiše vstoupil do jeskyně. Marie a Josef už spali, jen dítě se divalo. Vlk byl chladný. Legenda říká, že otevřel tlámu, ale v tomto okamžiku maličký Ježíšek vyštěl ručičky a vlka pohladil. A řekl, vlk, já tě mám rád, já tě miluji, i ty jsi Boží tvor. I stalo se něco mimořádné. Před jesličkama praskla kůže vlka a vyšel z ní krásný člověk. Co udělal? Poklekl před Ježíškem, políbil mu ručičky. Potom tichučko vyšel ven a byl šťastný, neboť se proměnil z vlka na člověka. Svatá zázračná noc. Tolik legenda. A teď je otázka. Víte, kdo je ten vlk? Ten vlk, to jsem já, to jsi ty, to jsi ty, to jsi ty. Tím vlkem jsme tehdy, když řešíme, když máme hřích na svědomí. Ale já věřím, že dnes v tomto kostele v Troubkách není žádný vlk,
nebo jste se vyspovídali. Máte čisté srdce. Při svaté zpovědi ve zpovědnici na každém z vás praskla ta kůže vlka a vyšel z ní krásný člověk. Ano, nám tež Ježíš dnes říká, já tě mám rád, já tě miluji, já jsem pro tebe přišel na tuto zem. A proto, bratři a sestry, milé děti, my také, křesťané, nemeškajme. K těm svatým jesličkám pospíhejme, Ježíše svého Pána našeho přivítejme. Amen. Věřím v jednoho Boha, všemohoucího Otce, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Božího Syna, který se zrodil Slyšeli jsme hlas nebe, který oznámil lidem všech věků a národů. Dnes se nám narodil Spasitel Kristus Pán. Z radosti v srdci volejme k našemu Otci, Bože, Otče našeho Pána Ježíše Krista. Prosíme za církev, aby hlásala radostnou zvěst o tvém narození všem lidem.
Prosíme za svět, aby přijal tvé pozvání a nalezl cestu k pravému rozvoji v lásce a pravdě. Pána, prosím. Prosíme za všechny, kdo jsou této noci opuštěni, za všechny naše blížní v nouzi, bolesti a utrpení, aby se jich dotkla tvá pomoc a útěcha. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za sebe navzájem, za obnovu našich vztahů, za odvahu zbavit se všeho, co nás mravně oslabuje a spoutává, abychom se stali v této době novými lidmi. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, přijmi oběd této mše svaté, která je přinášena za Boží požehnání pro děti, mládež, zvláště pro scholu a ministranty naší farnosti a jejich rodiny. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, tvé slovo se stalo člověkem a přineslo nám spásu. Dej, ať v této víře jdeme životem a stále se přibližujeme k tobě, skrze Krista našeho Pána. Modleme se, aby Bůh přijal oběd své církve. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Bože, přijmi naše dáry v této noci, kdy oslavujeme narození tvého syna. On se stal jedním z nás. Dej, a dej jsme skrze něho spojeni s tebou a máme účast na tvém božství. Neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a
Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť tvé slovo se stalo člověkem a skrze ně nám nově zazářilo tvé světlo. A jako nikdy předtím zjevila se tvá sláva, když vidíme tvého narozeného syna, vidíme tebe, Bože neviditelný, a jsme uchváceni láskou k tobě. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna našeho Pána Ježíše Krista, moci Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěd svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ty díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich. Vzdal ty díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kálich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme. Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shledni na oběd své církve, vždyť je to oběd tvého syna a jeho oběty jsme byli s tebou usmíženi. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplni ho svatým duchem a dej jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme oběti úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatou Markétou, patronkou naší farnosti a se všemi svatými našimi zastánci a stalými pomocníky. Pro tuto oběd našeho smíření, dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi.
upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Ve společenství celé církve, která se raduje z narození našeho Pána Ježíše Krista, zaspívejme modlitbu, kterou nás naučil Pán Ježíš. Všeho zlého Bože a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a snad jej očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehled tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle jí naplňuj pokojem a ved k jednotě, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, radostně oslavujeme narození našeho vykupitele a prosíme tě, dej, ať nás svátost jeho těla a krve posiluje, abychom byli jeho věrnými učedníky a dosáhli věčného společenství s ním. Nebo on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Tak mše svatá, takzvaná půlnoční v troubkách skončila. Děkuji vám, že jste přišli tak v hojném počtu. Je mojím takovým přáním, aby tady v neděli taky byly plné lavice jako dneska. Bylo by to pěkné. Tak ty, kteří jsou tady možno poprvé, tak vás vítám pěkně. A kteří jste možno z jiných farností, no vím, že tady aj Stovačova za ní nasou, a mi říkali, že tady budou, tak se těším, že jste tady, že jsme se společně mohli vlastně, že se můžeme společně radovat z narození Ježíše Krista. Děkuji vám všem, kteří jste tady přiozdobili tak pěkně tento kostel včera, zvláště dětičky malé, které nosily té sošky, to všecko tam do toho betlema, jsem jich tady obdivoval, jak byly šikovné, máte šikovné děcka, tak vám děkuji. Děkuji za ozdobení těch stromků, za všecko. A tady před obětním stolem bude soška Ježíše Krista vlastně v jesličkách a je to takové pěkné františkánské spojení. Vlastně to, že Ježíš se narodil v Betleme a pořád se rodí tady na tom obětním stole během každé mše svaté. A to je vlastně to pěkné spojení a to poprvé udělal svatý František Asisky, to jsem aj napsal v tom obecním zpravodaji, tak v zkratce, jak k tomu došlo, proč máme ty jesličky v kostelech, jo? Proč je tady ten Ježíšek před obětním stolem. Vlastně to je dílo svatého Františka Asiského, já jako františkán, tak mám to, k tomu to takový cit. Tak zítra, dneska je tam mše svatá půlnoční večí odpoledne, skončila, tak zítra proto je tady mše svatá v 7.30 ráno, tak abyste nezaspali. Já ještě dneska mám 8 hodin v Lobodici, 10 hodin v Tovačově, půlnoční mše svaté, tak taky musím nezaspat. Tak se zjdeme tady o 8 zítra a budeme, ta naše vánoční radost bude pokračovat dál. Tak teď na závěr bohoslužby vám všem dám Boží požehnání. Potom děti, já si to nevím představit s těmi prskavkami, tady to také jsem něco slyšel, že tady něco je. Já jsem 33 let kněz, půl světa jsem přešel, ale nikdy prskavky nebyly, tak nevím. Tak můžete to nějak udělat, ale já vám dám křížek a tam ještě ke Betlemu půjdete a když, tak si to aj rozsvítíte. Jenom dávejte pozor, abyste nikoho ne, aby nikdo neshořel tady. Tak na závěr přijměte Boží požehnání a přát si budeme víc zítra, bo já taky v 5 hodin už musím být v Přerově, tam máme večeřu mezi kněžími. A přeju vám dobrou chuť při štědrovečerní večeři. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý, jděte ve jménu Páně.